Takže na ukázku video z tabletu Asus MemoPad HD7 v rozlišení 1080p. Video není nějak upravováno, tak jak je natočený, tak je daný i na YouTube. Zkoušíme, jestli to má i ostření. A docela to ostří. Obstojně. Jo, takže ostření je přímo při záznamu. Jsem zjistil právě teď. Právě tady zkouším to ostření. Dokonce i vyvážení je podle toho, kam si tapnete na displej. To je docela povedený foťák. Nebo jako kamera.